já jsem Aki a vítám zase další Roblox se Svendou. Nus. A dneska nás tady bude nahánět naše zlá chůva. Ano. Zlá chůva. U nás asi v Česku to moc není populární, když si rodiče vezmou chůvu, že jo, máme tady babičky, tety, ségry, bráchy, cokoliv, že jo, ale chůvy moc tady rozmanitý nejsou. Takže dneska si to vyzkoušíme na, jako trošku na vlastní kůži a budeme utíkat před chůvou. Jo. Jediný, kde se jako fakt vzpomínám, nebo nějaký film dobrý, kde je chůva, tak je samozřejmě Babysitter. Babysitter. Sitter, kurňa, já si to vždycky pletu. Tak to je dobrý film s chůvou. A pak jeden díl hodně starý, je to jeden z prvních dílů Simpsonových, takže ještě úplně vidíte, jak to je prostě fakt starý, jo. Tak tam, kde je nějaká ta chůva, která vlastně vykrádá baráky, no. Tam si ještě vzpomenu. A nebo já jsem si teďko vzpomněl na to, na Ježišmarja, jak ono se táta v sukni? Táta v sukni, no, bábina. To prostě je super. Bábina, druhý díl, bábina, že jo? Druhý díl, kdy je vlastně v té rodině. Takže jo, to je taky dobrý. To se Maki velmi líbí, no. Jo. Tyjo, dlouho jsem to neviděla, ale nedávno zrovna ten díl, nebo nedávno, budem tomu říkat, já nevím, 3 měsíce a tak to dávali, to takovým. Stihla jsem asi tak polovinu, ale dobrý. Tentokrát teďka utekli teda z baráku, jestli to chápu dobře, a jsme na zahradě. My jsme utekli jako v oknem, aby jsme se konečně dostali jako vodní, že jo, tak aspoň něco, že jo, ale někdo prý zapomněl ostříhat tyhle ty keře, takže musíme najít cestu pryč, takže máme tady samozřejmě labirint. Labirint, jo, a nemůžem si to oddálit, protože tam je sklo nad náma. Jo, nesvíňárna, co? To bylo naštěstí jednoduchý, My jsme teda vyšli z baráku a jdeme zpátky do baráku. Ježiš, počkej, tady pětá chůva, viděla jsi ji? Ne, jo, vidím ji tady, v pohodě. Jo, máš ji ještě tam, jo? Protože ona je tady teda ty krása jako peřve, jakože mě neutečete. Jo, aha, ty máš jej velkou. A proč jsme se zmenšili? Jo, teďka víte, co mi to připomíná za hru? Jestli víte, tak to napište do komentářů. Já třeba, jo, já vím co, jo, ovšem. Jinak tady je napsáno, že prej to, že někdo nás zmenšil a musí mít přes ty ohnivý panve. Myslím si, že zrovna jsme to točili, myslím, že k obom dvou. Kips teď tady teda dělat nebudu a dobrý, už jsem to přeskočila. A my jsme teda vlezli do konflejku. Vypadá to na to. Takže teoreticky, teďka tady máme jeden film, jo. Pokud si to pamatujete. Já proskočil. A tím vám jsou tam ravenci, jo. Tak mi to taky napište do komentářů. Dobře. Doufám, že znáte Maki oblíbený film s mravencema. Já jsem viděla film s mravencema 2 a rotující pivo neumí skákat. Dva filmy s mravencema, že vždycky se tam někdo zmenší. A zrovna tady... Co? Já jsem vůbec nespadl. Kdyby skáču na poslední a spadnu, to fakt. A spadla jsem... jsi jakým stylem? Jakože jsi propadla kroužkem? Ne, že jsem to tak trochu jako přeskočila. Aha. Jo. Asi tak nějak. Já se tady někomu smím a pak ve výsledku vlastně spadnu taky. Ježiš, tak tohle se mi nelíbí. Přímě, jak je to tady takový úzký. A vylezli jsme z druhé strany. Jo, to je aspoň dobrý, jo. To je dobrý. A teďka tady je poměrně dost nožů. Já třeba tyhle ty velký nože strašně mám ráda, pomalu nic jiného nepoužívám, nevím, dobře se mi s tím pracuje. Dobře. Dobře se mi s tím pracuje a musí se rychle čichat fakt hodně, jakože fakt hodně. Tady nebyla ta týpka na druhé straně předtím? Byla, no, a ona prostě asi si všimla, že už tam nejsme, tak to začala hledat, no a samozřejmě nás sežrala. Jo, já nechci vidět její trakt, co tam budem dělat. No, počkej, kuzavka zase. Jo, počkej, vidíš to? Má zajímavý zuby, co? Proč má tu zelenou, tu kyselinu?
Já nevím, jak vlastně ve výsledku vypadá ta kyselina, co máme v žaludku. To je pravda, já bych ale řekl, že bude taková jako na buď průhledná, nebo oranžová. Nevím, je proč pravda, že když zvracíš, tak to většinou hraje no. Všema barvama. Ale právě. Chápu, že to je z toho jídla, ale vlastně nevíme, no. Aha, tady máme, víme, kudy máme jít, takže super. No. Děkujeme, tomu děkujeme. Já miluju ty fanoušky, který hrajou. Ježišmarja, počkej, hele, si musíš tam trefit do toho. Sakra, psek. Dobrý. Dobrý, já good, dobrý. Good. Tady máme kosti, nevím teďka, kde se momentálně nacházíme. No. Kde máš takhle volně kosti, ty kráso? Tady máme takový jako střevo? Asi? Jo. To bude tenký, protože je fakt tenký. Jo. Je to možný, já teďka tady máme... No, my víme, co to je? Ano. A... Prostě, jasně, jsme dolů. Prosím, že jsem to doprčec, nedělal jsem to. Takže si musíš ještě jednou? Jo, ještě jednou to musím sjet. Ani bych se nedivila, kdybych to musela jet ještě jednou, protože co si budem, většinou na podruhý se mi to znova nepovede. A ale můžeš mi se říct, proč jsme se najednou objevili tady v kanále? Počkej, ona nás jedla v kuchyni, byli jsme u dřezu. A jo. Asi během té cesty, co my jsme v ní nějak jako procházeli v podstatě, tak ona došla na záchod. Jo. Tak bych to asi viděla. Proto teďka jsme v tom kanálu. Jo, dobře. Já vím, že to je jako chytrost nechutný. Level 1000, jo, ale... To je pěkně nechutný. Venda to potřeboval vědět. No na 100%. Rotující pivo, dobrou chuť. Pokud se dobrou chuť? Koukat, tak dobrou chuť. Co? Jo, na večeři. Je takhle, dobrý. Takže jako boží, teďka jsem nic nečtu, nic tam není. Teďka jdeme opět něčím hnusným zeleným a... Aho, žebřík, takže kde vylezem teďka? U baráku? No, před barákem? Za barákem? Dobře, ne. Jsme tady zase v nějakým hlavolamu. V nějaký šachtě. Jo, hledám za radikalem, ten nás určitě... Já teď nevím. Když jsi chtěl jít za radikalem, tak proč šel první? Dobře, šel špatně. Já, kdo šel první? Ty, ale pak jsi se jako otočil. A kam jsi šel teď? Mám to? Ne, nemám, nechoďte za mnou, tam je zelená dole. Dobře, tak teďka šel dobře radikal. Přijde, a on tak potom to taky jde pryč, tak vtf? Tam je taky zelená. A co tam má být? Já nevím, ale na 100% dne zelená, tak já se vracím schválně a půjdeme teda na tu úplně druhou stranu, jo? Mhm. Protože tohleto je fakt divný. No ha, tak tam je nic. Tak můžeš mi říct, kam máme jít? Aha, to je začátek. Do řitě! Jsi zašla úplně zpátky? Tak bych to naděje. Jo, našla jsem to pak. Já, ten checkpoint nefunguje. Ty vyhody, tady jsme už byli! Já nevím, teda kam půjdem, to je fakt divný. Já nevím, počkej. Oni tady jsme vlezli doprava i doleva. Já už asi možná vím kam. Hele, pojďte zpátky. No. No. Tady, ne, tam nechoď za mnou, no. Tady jsme přece nebyli. Tady za roh. Aha, tak jo, tak tam nic není. Kurde! Tak musíš se nechat, že poprvé co labyrint nám dělá problém. Doleva. Já fakt jako nevím kam teda. Ale tady něco musí být, ještě nějaká rozdvojka. Tady je zelená, jsem ne? No tady je taky zelená. Tam tady zrovna jsem teda skočil, jo, takže tam nechoď, jo, to vím. Ty vole, tak... Hej, co to, v čem to je zase? Nevím. Radikal už tam začíná být prostý, teda ne, že ne, už jako jsem taky jako úplně... A co takhle skip stage? Ne, najdem to. Za 20 robuxů. Ne. Hej, ale to je fakt... Tak dobře, já jdu skočit do té zelený jedný, jo, půjdu. Do té, do které jsem neskočil, jo, skočím. Je to zelené, prej. Tak my fakt máme jít do té zelený. Mám to, jo. By se radikalem. Dobrý. Koho by to napadlo? Mě by jako taky napadlo, že chcípneš.
Jo, to byl konec? Ne, nebyl konec. Teďka bych třeba čekala, že se doprčit, že se za náma rozeběhne, ale chápu, že by to byl takový jako ještě větší stres než předtím. No to teda, počkej, proč jsem umřel? Já jsem najednou zničený. No nenarazil tam žádný auto, totiž nebylo, víš? Krása, okay. Krása. Nejvíc jsme se teda pak poprvé, co jsme se fakt nejvíc zasekli, tak bylo teda u labirintu. Labirintu, to bylo fakt celkem těžký. Hele, tady Escape, hele, to jsme ještě nehráli, to si asi těžko říct. Já podle mě ne, nějaký žádný duchy si nepamatuju. Ale doufám, že se vám to líbilo, to, že jsme tady jako byli s promrtím jako blbci a chtěli jsme, jak to říct, dokončit to, ale byli jsme jelita, nešli jsme do té zelený, koho by to napadlo, že jo? No to teda. Koho by to napadlo? Já chápu, že někteří z vás, jo, chápu, a nás to nenapadlo, takže tak. Já doufám, že se vám to líbilo, že jsme byli takhle zmatený. My se uvidíme na další videjka, takže se mějte krásně a čus. Čus.